Jo, Adam, jen pro tebe. Čau lidi, byl jsem nominovaný Adamem Pelcem na Skate Challenge, abych předvedl nějaký svůj trik, takže tady ho, Adame, máš. A já nominuju Davida Horváta, Ekmio aka Vilema Návala a Tomáše Rothschilda, aby do 48 hodin dali svůj trik. Jestli ho nedáte, tak mám u vás bíra. Takže díky a čus.